Tady ten Novák teda je ještě zastánce takového spíš klasičtějšího liberalismu, kde ten sklon k tomu etickému relativismu je jenom takový náznakový, nebo je spíš daný asi u něj tím, že on není teoretický filozof, teoretický etik. On myslí v řádu praktické filozofie. Ale máme liberály nebo libertariány, například americký Nozick, tak kteří už jako bez zábran mluví o tom, že svoboda je nejvyšší princip života. A že je taky jediným zákonem života. On o tom mluví v souvislosti s minimálním státem a říká, že nikdo nemá právo omezovat individuální svobodu. Žádný soubor kritérií nesmí tu absolutní svobodu jako nejvyšší princip života, absolutní svobodu jedinců nesmí omezovat. Jedinec má mít právo si vybírat z životních stylů, má právo experimentovat s vlastním životem. A tahle rozhodnutí o svým životním způsobu svého života, že jsou zcela legitimní, že on jediný je kompetentní dát si zákon vlastního života. A to už není jenom svoboda politická, že jo, tam, kde jsme říkali, že zřejmě to omezení zásahu státu je na místě. To už je řeč o životě vůbec. Jo, o životě jedince vůbec. No, je nutný na tohle reagovat, protože na první pohled to vypadá jako oslava svobody a dosažení jako vyšších stupňů humanity. Ale jestliže je svoboda takhle autonomní, čili svoboda bez zákona, ano, tady je postulát, takový axiologický postulát, že svoboda nemá být ničím omezována, ničemu podrobována. Ona je tím nejvyšší hodnotou osobního života. Tak je-li tomu tak, potom každá seberealizace musí být dobrá. Že to rozlišení dobrého a špatného v lidském jednání vlastně odpadá. Prostě se realizuje. Je to krystalická podoba etického relativismu, který popírá, negativní stránka je popírání mravního zákona, přirozeného mravního zákona. Pozitivní stránka je teda absolutizace svobody. Jenže, jestliže je ta svoboda takhle absolutizovaná, tak je nutný její jakoukoliv seberealizaci respektovat. Musí být, to už je imperativ, to už je mravní imperativ, musí být respektovaná, nerušená seberealizace. Žádnými zásahy neomezovaná seberealizace. No a bohužel tenhle jediný vlastně absolutní zákon je ale normou, je mravní normou. Takže z logického hlediska stojí za povšimnutí, že oni vycházejí z toho, že žádný zákon není, žádný kritérium rozlišování dobrého zlého není. Ale máme tady zákon, respektuj
svobodnou realizaci bez omezení. To je norma. Takže normy nejsou, ale tahle norma je. No, to už je první rozpor. Dobře, tak řekněme, že ta seberealizace svobodná je jedinou normou. Všechno, co překáží téhle seberealizaci, je špatné, odporuje to té normě. Že? To ale znamená, že životní styl, který vede k tomu, že se prosazuje někdo na úkor svobody druhých, na úkor svobodné seberealizace druhých, je špatný. A teď si vezměte, že to, co se zdálo být takovým vrcholem pochopení svobody jedince, se najednou zvrhává v pravý opak. Ona totiž tahle úvaha je většinou uskutečňovaná v perspektivě já a ostatní. A já bych měl být chráněn před jakýmikoliv násilnými cizími vlivy ve své svobodě. Ale ono to má platit obecně. O každém já. I o já mocných. I o já násilníků. I ten násilník má být respektován ve své seberealizaci svobodné, nic mu nemá bránit. Takže máme tady hodnocení násilníka. Násilník, který bere svým obětem svobodu, jedná dobře, protože realizuje svou autonomní absolutní svobodu. A jedná špatně, protože bere svobodu, zasahuje do svobody druhých. Takže najednou se ukazuje, že svoboda jako hlavní nebo jediný mravní kritérium jednak je rozporná, ale jednak taky implikuje požadavek respektuj svobodu druhých. To je v té tezi spolu obsaženo. Každá svoboda má být respektovaná. Ale násilník, který realizuje svou svobodu, se dostává do konfliktu se svobodou jiných. Takže najednou se samotné té absolutizace svobody jako ukazuje nebo vychází z toho, že je tady docela obyčejný, normální požadavek spravedlnosti, respektuj svobodu druhých. Čili je tady celá řada norem mravního zákona, který shrnujeme že v té oblasti zákona spravedlnosti. Takže absolutizace svobody, jednej zcela bez zábran, že podle své realizace, vlastně implikuje rozpad té absolutizace svobody. Protože je tam přidána i ta přirozená norma spravedlnosti. Takže ta absolutizace, když ji rozvineme v určitým směrem, tak přestává být absolutní svobodou. Ale tohle jsou jenom ukázky možností, jak vyvrátit že, tuhle představu jistě extrémní. Fakticky zaráží to, že liberálové ten svůj národ, zvláště libertariáni teda, kteří ten etický relativismus explicitně zastávají, že si neuvědomují nesnesitelnou dogmatičnost svých pozic. Proč by svoboda měla být tím super kritériem? No. Já bych rád věděl ty hranice, co ještě Nožík říká a kde jsou zase říkáte, je to, co mu imputujete. Pokud
já vím, tak to je politolog nebo politologická práce, takže tam jde o vztah člověka ke státu, ne vztah člověka k jiným, ale člověka ke státu. A ten program minimálního státu, ten vůbec nevylučuje, aby ten člověk měl osobní morálku. Já nevím, bohužel. Ano, ale on není. Víte, v liberalismu rozlišujeme dvě oblasti. Liberalismus politický a liberalismus světonázorový. Ano. A u tohohle autora, jako u mnohých dalších, se to prolíná, nebo přechází z jednoho do druhého. Politický filozof by měl mluvit jenom o cílech, že svoboda je jedním z hlavních cílů nebo vůbec hlavním cílem politického života. Ale ten Nozick mluví o tom, že je to cíl života vůbec. To bych chtělo ověřit Nožikovi. No. Tak jo. Podívat se, co Nožik říká o náboženství. On je cvok, to je mi jasný, ale jde o to, je to Američan. Ten patrně uznává roli náboženství ve společnosti. Nezávislou od státu, ale roli náboženství. Já nevím, to bych chtěl... Dobře, ale víte, ono zase nejde, vraťme se k naší starý dobrý zásadě, ono nejde ani tak o ty autory, co kde přesně říká. A kde říká to a jinde opak. Dávat je do konzistence nebo dělat interpretaci a obraz toho autora. Berme ho jako toho, kdo nám zprostředkovává nějakou myšlenku a pracujeme s tou myšlenkou. Ano, jestli je v liberalismu možné, nebo je to i skutečné, mnoho těch liberálů posouvá, že ty úvahy o cíli politického života k cílům osobního života vůbec. Ano. A brání se mluvit o mravním zákonu, který by omezoval svobodu, protože nakonec jsou s vyznáním i v etice relativisty, že ta svoboda bez zákona, nebo svoboda, která je maximálně a co možná, nebo v jediném možném případě je omezovaná právem, ano, psaným právem. Takže ale jejich přesvědčení o tom, že neexistuje mravní zákon, to je bez debaty. Progresivní liberálové, bych řekl, se tím přímo definují. Etickým relativismem. Ano? Kde ta svoboda se skutečně stává tou absolutní hodnotou, která má určovat smysluplný způsob života. U nich potom, že vzniká zase ta stereotypní otázka, jak to, že oni zrovna mají ten recept na to říkat, jak by člověk měl žít. Totiž v tom obchodním domě vybírat si různý světonázory pro různý chvíle, podle svý touhy. Že? Ta touha se legitimně jejich zákonem vlastní existence, které já si sám ukládám. Že? Tohle je jejich ideál. Že? Ale tam potom zase narážíme, zvracejí se pořád ty rozpory, že oni tohleto taky nakonec vnucují. Že? Oni by v prvním plánu mluvili v souvislosti s takto vystupňovanou svobodou, by mluvili o toleranci, že je nutný tolerovat každý, to, co se nám zdá extrémní nebo úchylný nebo že nepřijatelný společenství, je nutný to tolerovat, protože zatím stojí jeho svoboda a tu musíme ctít. Ale pak se jich ptáme, proč si myslíte, že tohle pojetí člověka, tohle pojetí svobody nadsazený, je to pravý? A proč kritizujete ty druhý? Teď byste je měli taky tolerovat, jsou to taky jenom výrony jejich svobodné realizace. Že? Takže tady dochází, že pořád se vrací ten základní rozpor těchto nedomyšlených, radikálních myšlenek, že i těm liberálům.
Takže i to, že kritizujou, nebo okřikujou, nebo dehonestují odpůrce, jakože jsou neliberální a dogmatičtí a zajetí stereotypů, což budeme vidět u těch levicových liberálů. Tak všechny tyhle vymezování vůči jiným už nesplňují ty požadavky té úžasné tolerance, kterou tak na první pohled a na první pohled to hlásají. No. Čili tím, jak se, že tady z těchto úvah se dá rozlišit to, co jsem říkal před chvílí, ten liberalismus jako výklad politického řádu a liberalismus jako světonázor. A souběžně s tím by se měla rozlišovat negativní svoboda politická a negativní svoboda etická. Negativní svoboda politická je svoboda od těch státních zásahů, neoprávněných státních zásahů. Čili má se respektovat volba náboženství, svoboda svědomí. A negativní svoboda etická, to je svoboda od mravního zákona, kde člověk si sám kompetentně ukládá zákon svý seberealizace. A v liberálním myšlení se taky tím, že se zapojilo do vývoje novověku, novověký filozofie, která směřuje teda ze známých důvodů k etickému relativismu, tak v liberálním myšlení se ten přechod od té negativní politické svobody k negativní etické svobodě jako uskutečnil. Takže ta politická svoboda, negativní politická svoboda, to je fakt, nebo to je ta pluralita je oprávněným faktem. Kdežto teoreticky vzato ta pluralita morálek s malým M, to už je důsledek etického relativismu, určitý skepse k poznání. A tahle ta pluralita bohužel v politické praxi, nezůstává to jenom v teorii, se stává politickou normou, politicky diktovanou normou. Tahle pluralita je zákonem, že musí se vyznávat, uctívat, respektovat. Nikdo si nemá nárokovat monopol na pravdu svých morálních přesvědčení nebo zásad. To s tím souvisí. Ta svoboda, absolutizovaná svoboda v tomhletom vyvinutým liberalismu, negativně vyvinutým, no to je vlastně, jak jsme to kdysi rozlišovali, to je jako izolace té svobody ontologické. Etická svoboda, čili svoboda kultivovaná zákonem, je vyřazená. V tomhle jako vyprázdnění, právním vyprázdnění, samozřejmě právní řád je taky zbavený toho zakotvení v morálce. Najednou nemá jiný odůvodnění než mocenský ustanovení. Takže ty právní předpisy vlajou těma společnostma v závislosti na nahodilých mocenských konstelacích nebo na nahodilostech pragmatiky společenského vědomí. Čili pak už těžko hledáte důvod, nebo vlastně logicky za to není jiný důvod, proč respektovat právní předpisy, než strach. Strach ze sankce. V té izolaci právního světa, v tom odříznutí, odpojení od svědomí, není logicky jiná možnost. Takže ty právní předpisy jsou redukované na čistě technickou povahu.
mají fungovat, zajistit fungování společnosti, kde každý jedinec se sám obsluhuje, ovšem v kontextu společenským, že tak to musí mít nějakou organizaci. Takže tam fungují ty právní předpisy. Nikoli jako něco mravně závazného, ale jako organizačně jenom jako výhodného. Že? Podstatná je ta seberealizace jedinců. A ta seberealizace jedinců, to je taky jenom vzletný termín. Ve skutečnosti nejde o nějakou hodnotu, ale jde o redukci osob, kteří žijou bez mravního zákona, čili bez osobního růstu. Čili je to redukce osoby na holou individualitu. Ta individualita je vržená kosmickou náhodou do existence, je vržená do společnosti a ta společnost je v podstatě redukovaná na mraveniště. To je taky jaksi organizovaný, ale jo, to osobní sebepráce. No a tady můžeme vidět souběh nebo takový, že jako konvergenci liberalismu se socialistama, která není jenom v tom, že oba tyhle hlavní proudy myšlenkový nakonec nejsou schopný absorbovat nebo vstřebat nebo přijmout přirozený mravní zákon, ale oba taky v důsledku toho, právě v důsledku té absence přirozeného mravního zákona, tak působí odosobnění člověka, odosobnění života. U socialistů je to kolektivistické odosobnění, že bez zbytku podřízen státu. A v liberalismu je to takové interní, kdy se redukuje osobní život na své voli pouhého jedince. Vlastně ta nepřítomnost mravního zákona dělá z člověka pouhého jedince, který nějak existuje, nějak vegetuje po svém podle vlastní vůle. Takže sem se zbíhají oba ty proudy, že ačkoliv u liberálů to překvapuje, u kolektivistů nikoliv, tak taky je možné mluvit o odosobňujících důsledcích tohohle liberálního pojetí. Svobody bez zákona.